Ahoj lidi, dneska budeme hodnotit postavy Stranger Things, takže jdeme na to. No, nevím, sedmičko, no, tak 6. Trojka. 4. 5. 9. Ježišmarja, 10, jako, co bude do prčic. No tak jako tady to hodnocení se mi fakt nelíbí, takže můžeme zkusit ještě jiný. Tak lidi, vybral jsem Brejroty, takže Larela, 6. Blueberry Octopus Sin, 2, jakože to je mega roztomilý. Bombíny kuziny, jako 9, to moc nemusím. Borba lule, 3. Lavka Saturnita, 4. Tripy, 8, jako Figo Camelo, no. Tralala 7. Borka Ambalabu, Anička, tak to jsem nechtěla, ale tak jedno. Jdeme na další hodnocení. Budeme hodnotit tentokrát jídlo. Takže jdeme na to. Makronky vůbec nemám ráda, takže 10. Tady to vůbec nevypadá dobře, takže takhle. Teď to asi bude takhle, protože jo, perničky, ty mám ráda. Jo, to jsou nějaké sušenky. No, nemusím moc. No. Jo, to dám na jedničku. Jo, protože tady to nechci, aby mi padlo na jedničku. Jdeme na další hodnocení a asi už poslední. Tak je poslední hodnocení. Špagety jako mám docela ráda, jo. To hotdog jako taky, no, nevypadá to moc dobře. To vůbec. Sandwich melu, to dám na 2. No, nevím. Tohle neznám. To bylo určitě hodně dobré. Jako hrnou to mám docela ráda, takže dejte lajky, odběr a ahoj.